To je hrozný. Dobrý, tak já to kvůli tomu, že nárečce zase vrátím, co? Hele, pošlu podpis aj na Slovensko. Pokud jich nebude strašně moc, hele, pokud těch podpisů bude strašně moc, já jsem chudá. Nemám prachy na to posílat, ale uvidíme. Máš v bytě hrný plakáty? Nemám v bytě hrný plakáty, nemám to ráda. Nick na Xbox Live, mám ta Alžběta. Sport nedělám žádný, už jsem to říkala. Dota 2, no, nevím. Final Fantasy 7, Final Fantasy, ježiši, přijdu zase pruda. Všechno se mi tady úplně hroutí. Na mě doufám. Žiži. Ale se nerestartuji, ale se nerestartuji. Tadadadada. Teď nevím, jestli mě slyšíte, vidíte, nevím nic. Protože já to tu mám úplně celý zamrzlý. Takže vám tady už tak zatancuju. Jo, funguju. Nebo ne? To je hrůza tohleto. Ale slyšíte mě, no panebože. No dobrý, no. Můj podpis nic nestojí. Můj podpis stojí lásku. Zvuk nikdy nevypadává. Ježiš, to, že slyšíte mý komentáře, no tak to je strašný. Tak já nebudu říkat nic teď. Znáš Walking Dead? Ano, znám Walking Dead. Koukala jsem na to, už jsem na to odpovídala. Co rád. Kdybys měla možnost něco změnit na světě, co by to bylo? To je hrozně hlubokomyslná otázka. Co by to tak bylo? Já bych jako hrozně ráda řekla něco jako takového dementního, jako že by jsem chtěla, aby byl světový mír nebo něco takového, ale mi jasný, že to asi není úplně dobrý nápad. Takže nevím, co by jsem chtěla mít.